Dobrý den, vážené studentky, vážení studenti. Vítám vás na Fakultě filozofické Západočeské univerzity v Plzni. Jmenuji se David Šanc a jsem v současné době děkanem fakulty a je tedy mou milou povinností vás zde přivítat. V první řadě bych rád řekl, že si velmi vážím, stejně jako všichni moji kolegové, že jste si pro studium na vysoké škole vybrali právě Západočeskou univerzitu, právě Fakultu filozofickou, tedy že vás zaujal jeden z programů společenskovědních, humanitních, které naše fakulta nabízí. Je to studium, které bude jistě zajímavé, pro některé z vás náročnější, pro některé z vás náročnější méně. Tady záleží převážně na tom, jak vás daný obor lidského zkoumání a poznávání bude bavit. To si myslím, že je to podstatné. Ale kromě toho, že budete studovat to, co jste si ke studiu vybrali a seznamovat se celou řadou informací, osvojovat si celou řadu dovedností, tak pochopitelně na vás bude kladen i nárok jiný. Bude na vás kladen nárok, který znamená přizpůsobit se úplně novému prostředí. Přizpůsobit se pravidlům vysokoškolského vzdělávání, ale přizpůsobit se i úplně jinému přístupu některých vyučujících akademiků ke studentům, k vám, kteří se zejména v prvním semestru budete na ty nové podmínky teprve adaptovat. No a my máme dlouhodobě vyzkoušené, že právě první semestr na vysoké škole rozhoduje o tom, zda uspějete nebo neuspějete. Tedy jestli nakonec svá vysokoškolská studia završíte úspěšně, získáte od nás diplom, anebo prostě budete muset a nebo chtít odejít už předčasně. No a my se budeme všichni snažit, aby ta vaše vysokoškolská studia byla úspěšná. A ten největší úkol nás čeká, jak na vás, tak na nás, právě první semestr. No a tento předmět, který je pro vás připraven na platformě Moodle a jmenuje se Úvod do studia na Fakultě filozofické, tak by měl vás právě na studium na vysoké škole připravit. Samozřejmě je to jenom jeden z nástrojů, jeden ze způsobů, jak vám ulehčit nástup do vysokoškolského prostředí. A proto za sebe vás prosím, abyste mu věnovali pozornost, protože právě tento kurz může být tím, co vás na vysoké škole udrží, co vám pomůže překonat problémy, které pravděpodobně, věřme, že jenom v malé míře nastanou. Kdyby ty problémy nastaly, jakože u některých z vás to tak asi bude, prosím, zkuste je řešit úplně v zárodku. To znamená, vzpomeňte si na tento kurz a nebo kontaktujte kohokoliv, kdo bude zrovna po ruce. Zejména tedy a nejlépe vaše vyučující, nebo vedoucí katedér, nebo někoho z vedení fakulty, tedy třeba paní proděkanku pro studijní záležitosti. A nebo budete-li chtít a uznáte to za vhodné, tak mě. To je velmi podstatné, protože často studenti zvládají to vlastní studium, tu látku, zkoušky a tak dále, ale zkomplikuje se situace v těch formálních věcech. To znamená, jak si předměty zapsat, kolik máte termínů na zkoušku, jak se na ní zapsat a tak dále a tak dále. A to všechno byste měli nejlépe si během prvního semestru osvojit. Takže proto jsme připravili tento kurz a věřím, že vás nejen zaujme, ale že vám pomůže a že to bude pro vás přínosné. Další věc, kterou bych chtěl říci, je, prosím, nenechte se unést
nebo zastrašit amatérským psychonátlakem a tlakem vašeho okolí, který může přijít, že humanitní a společenské vědy jsou jaksi zbytečné, že vás čeká celoživotní ponížení a nezaměstnanost a tak dále. Doufám, že když jste si vybrali naši fakultu, že víte, že to jsou jenom nějaké v současné době některými skupinami oblíbené řeči, ale tak to prostě není. To, že jste si vybrali naši fakultu, doufám, znamená, že nepochybujete o významu společenských a humanitních věd. A já vám chci říct, že to studium pro ty z vás, které zajímá, bude neobyčejně podnětné. Ale prosím, neomezte se pouze na to, že přijdete na přednášku, na seminář, na cvičení, absolvujete to, odejdete. Ti z vás, kteří chtějí uspět, a věřím, že to bude většina z vás, tak nemyslím se studiem, ale potom v profesním životě, tak dělejte to, co je navíc. Dělejte to, že využijete celou řadu nabídek a možností, kterou vám dá naše fakulta, to znamená, tady mám na mysli zejména výjezdy do zahraničí, ať už ty dlouhodobé nebo krátkodobé, stáže, které jsou povinnou součástí studijního plánu většiny našich programů, že máte možnost a vlastně i povinnost působit v různých organizacích, státních, veřejných, soukromých a tak dále. Využívejte toho, jak můžete během studia na to ten čas mít. Budete a bude se vám to hodit. Ti z vás, kteří využijí ty velké možnosti, široké možnosti, a ty jsou čím dál širší, protože na studenty se myslí jak v kontextu fakultním, univerzitním, ale i v kontextu České republiky a zejména Evropské unie, takže těch možností je celá řada. A budete s nimi seznamováni, ale i sami si aktivně informace prosím vyhledávejte a kdyby vás něco zaujalo, tak skonzultujte s vyučujícími nebo s kýmkoliv, abyste prostě mohli těchto možností využít. A to, co mohu říct za sebe jako za děkana fakulty, tak aktivní studenty podporujeme a všechno, co jde nad rámec studia, podporujeme rovněž. A uděláme všechno proto, aby tyto aktivity byly hladce spojitelné s vašimi studijními povinnostmi. No a na závěr tohoto videa doufám, že budu mít nejméně 4 sledovatele, to znamená, že v akademických podmínkách už to znamená influencer, tak bych vám chtěl popřát, aby vás studium na fakultě bavilo, aby vás naplňovalo, abyste ty problémy, které možná přijdou, překonali hravě, aby se nestaly fatálními. A také doufám, že až budete přebírat diplom za 2, za 3 roky, že si vzpomenete, že na začátku vašeho studia byl předmět úvod do studia na fakultě filozofické a že vám aspoň k něčemu byl, pomohl a že vás nasměroval k tomu, že jste studium na naší fakultě absolvovali v pohodě. Děkuji vám za pozornost a přeji vám další příjemnou zábavu při procházení kurzu Úvod do studia na fakultě filozofické.